Do nemocnice České Budějovice se dostávají i malí pacienti. Pro ně je ideálním zázemím dětské oddělení v budově D. Veškerou zdravotní péči u nás dostanou děti od 1 měsíce až do 18 let. Léčí se zde všechna onemocnění dětského věku, kromě infekčních chorob. A protože smích a radost taky léčí, tak Českobudějovická nemocnice úzce spolupracuje s neziskovým mezinárodním sdružením Zdravotní klaun a jsou u nás pravidelně takzvané klauniády. Ty začínají konzultací se zdravotním personálem o psychickém a zdravotním stavu dětských pacientů a samozřejmě dezinfekcí rekvizit a rukou. Pak už zdravotní klauni zaťukají na dveře pokoje, zeptají se, zda mohou dál, a pro každé dítě vzniká improvizací legrační situace s využitím různých rekvizit a hudebních nástrojů. Prosím vás, já jsem si jenom chtěla zeptat, vy tady máte kolik tak jako příjmů za ten rok? Za rok, v loňském roce bylo kolem 5400. Kolik? 5400. Tolik? Tolik. Za rok? Za rok. Děcek? Ano. Ne. Z toho bylo, z těch 5400 bylo 1200 doprovodů. Matky, otcové, babičky. Tadyhle je z těch specializací, nebo to děláte všechno sám tadyhle? Tady je, jsou tady tři patra, kde jsou různé stanice. Tady stanice malých dětí, to jsme teď, tadyhle, to je do 6 let. Jo. Pak jsou děti od 6 do 19 let, to je další stanice. Pak je specializované pracoviště hematoonkologie, pak je stanice intenzivní a resuscitační péče a pak je stanice asi s největším počtem pacientů, a to je stanice, kde se léčí úrazy a pacienti po operacích. To mě neříkejte, že se vám to vejde takhle do jednoho baráku všechno. Vejde se to, ten barák tenhle ten byl postavený před 5 lety, takže jsme se snažili, aby to velikostně odpovídalo, aby nám to aspoň pár let drželo bez nutnosti nějaké adaptace. Zároveň ještě tady funguje mnoho specializovaných ordinací, ty jsou dole v přízemí, tam je například ordinace dětské neurologie, dětské reumatologie, dětské pneumologie, kardiologie, to všechno, celkem 11 takových specializovaných ambulancí je. Máme tady i dětské oční samostatné. A když tadyhle takhle ty děcka přijdou, tak oni si můžou někde tak jako pohrát, nebo mají tady nějakou zábavu, školu a takovýhle věci? No teď, co sedíme, tak to je herna. Opatro níž jsou i velký děti a ty tady mají školu. Tady je základní škola, kde jsou dva učitelé, takže tady máme normální školu, plus odpoledne je tady družina, která s dětma dělají obrázky, omalovánky. V čem je tadyhle ta Budějice, v čem úzká kina? Myslím jako lepší. Tak já nevím, jestli jsou všichni horší, to si myslím, že určitě ne. Minimálně tři. Ale my máme tu výhodu, že jsme jakoby centrální nemocnice jižních Čech, takže máme za úkol se postarat i o děti, o které třeba okresní nemocnice na to nemají odbornost, nemají na to finance. Nejen děti, ale i rodiče, sestřičky nebo lékaři bývají vtáhnuti do netradiční lékařské vizity, kterou vede legrační doktor a zmatená sestřička, kteří jsou ve skutečnosti profesionálními herci. A proto vám nyní představujeme primáře Karla Kolíčka a jeho sestru Vladinu Sladěnou. Dobrý den, já vás zdravím, dobrý den. Chtěl jsem se prosím vás zeptat, jestli můžeme na chviličku na vizitu. Já jsem tady se sestrou, to je... Jo, takhle, dobrý, no to mám být, aby... Ale ne dvě, deset, deset, no, tak, chtěl jsem se zeptat, ty se jmenuješ... Ty se jmenuješ jak, prosím tě? Peťa. Jitka? No. Peťa. Cože? Peťa. Ty jsi Peťa? Jo. Promiň, Karle, to se já se cítil splé. My si uděláme vizitu, já si vás tady poslechnu, co je? No tak mám to tadyhle, no, připravený, tak klid, prosím tě. Připravíme se, naprosto je ticho teďka, sestři, ano. Hlídejte to, jo. Ano, s dovolením, děkuji. Tak, naprosto je ticho, vyšetřím si tě, Peťo, ničeho se neboj. Dýchej, zhluboka, teď. No, sestři, no, Peťo, no, řeknu vám rodino, teda. No, přesně tak. Přesně takhle to je. Není to nic moc. Taťko. Když vy jste v napětí. Vidíte to škoda. Tak, vytáhněte mu tlak, sestři. To je jak u tatarů tadyhle. Neumíš vyšetřit tlak? Chytněte to. Tak, výborně. A nyní dýchejte zhluboka. Teď. Von. Dýchejte.
Popište. To mám, koho mám popsat? Ale ten tlak. To tlak. No to... Salám je to, ta banos takové. A brže vám, brže. Brže tlak. Co to je? To je? To je pes? Je. Fakt? To je pes? Z tlaku. Tvůj tlak je pes? Jeho tlak je pes? No to je. Táto. Vy jste divoký. Máte pěkný. Tak taťko, to je pro vás, ode mě. To jsem vám vyrobil sám. Přátelé, rodino, mějte se hezky, brzo se uzdrav, Peťo. Ať už tě tady příště nevidím, jasný? Více informací o dětském oddělení nemocnice České Budějovice a návštěvách zdravotních klaunů naleznete na odkazech, které v tuto chvíli vidíte na obrazovce.